O řidiči z Ostravy, který vzal na druhého šoféra baseballovou pálku a poničil mu auto, jsme vám v Krimi zprávách už říkali. Řidič se teď rozhodl promluvit. Chce vysvětlit, proč se rozhodl situaci řešit podle známého přísloví oko za oko. Více v reportáži Markéty Šenkové. Zažíváme doslova tropické dny, vzduch se vlní nad rozpálenou silnicí a v autě mohou teploty dosáhnout i 50 stupňů Celsia, když se popojíždí v kolonách. A co teprve, když za volantem sedí takzvaná horká hlava, to se pak dějí věci. Tohle je 24letý mladík, kterému, jak sám říká, ruply nervy. Baseballovou pálkou poničil kapotu druhému řidiči. Pak se viděl v televizi. Díky odvysílání výzvy v televizi se přihlásili lidé z jeho okolí, kteří pomohli policii k vypátrání mladého muže. Mladík teď tvrdí, druhý řidič mě k tomu vyprovokoval. Incidentu předcházel konflikt na silnici, kdy mě nechtěl nechat podle pravidla zipu přijet do svého pruhu. Pak naznačil, že mě pouští a pak zase zrychlil, takže mě málem naboural. O pár minut později, kdy si to chtěl mladík původem z Arménie s dotyčným řidičem vyříkat, se to už stalo doopravdy. Spanikařil, začal couvat dopředu, dozadu a jak couvl naposledy dozadu, tak naboral moje auto. Když naboral mě, tak jsem si říkal, tak pojedu za ním, nebude mi ujíždět. Snažil jsem se s ním domluvit. Domluvy prý ale nepomáhaly. Tak jsem si říkal prostě oko za oko, zub za zub. Udělal jsem vlastně to samé jemu. To, co jsem udělal, mě neomlouvá, svým způsobem toho lituju. Ale věřím tomu, že mnozí by jednali jako podobně. V tuto chvíli je 24letý muž podezřelý ze spáchání přečinu poškozování cizí věci, za což mu hrozí trest odnětí svobody až na 1 rok. Tady vidíte, že se asi vyplatí držet nervy na uzdě, i když je to mnohdy těžké. Podle pracovníků BESIPu si řidiči dělají naschvály. A pak to může skončit tak, jako v tomto případě, hrozbou trestního stíhání. Markéta Šenková, Prima FTV.